Dnes si budeme povídat o městu, které nikdy nespí. Podívám se do New Yorku. No, anebo taky pořád spí. Tak to bude zase nějaká děura, že? Toto je podcast o dobrodružství A cestování. Ahoj přátelé, kamarádi a všichni dobrodruzi, vítám vás u další epizody podcastu Obzvlášť o dobrodružství a cestování. Já jsem Ricky, se mnou je tady Jarda. Čau, čau. A hele, prosím tě, vysvětli hned to intro. O čem se teda budeme bavit? Město, co spí, anebo nespí? Jsem z toho zmatený jak lesní včela. Je to jednoduchý, budeme si povídat o městu, které je daleko na severu, takže tam buď pořád tma v zimě, anebo pořád světlo v létě. Tak teď už vím, o čem se budeme bavit. Předpokládám, že to bude severské švédské město Kiruna. Ano, přesně tak. No a my jsme měli takový trošku restík, protože loni, když jsme si povídali o našem dobrodružství na severu Švédska, tak jsme právě byli v Kiruně, ale trošku jsme v tom podcastu řekli, hele, o Kiruně se nebudeme povídat, to si necháme na někdy příště a to příště je právě teď. Ano, dočkali jste se. Takže kdybyste neslyšeli naše epizody z Kungsledenu zimního, který jsme podnikli minulý rok, tak si je určitě najdete. Máme tam celkově několik epizod. Přesně 4 a je to epizoda 32 až 35, tak si to užijte, protože polární expedice ve stanu, mráz a byla to docela legrace. Bylo to mocný a bylo to taky hodně napínavý, takže jestli máte třeba hodně dlouhou cestu autem třeba do Kiruny na sever, tak se vám to může hodit. Mimochodem, jeden posluchač říkal právě, který jel takhle ze severu Švédska, nebo dokonce z Norska vlastně, přes celý Švédsko až na jih a potom dokonce dojel až do Česka a říkal, že poslechl většinu z našich epizod a že jsme mu opravdu zpříjemnili cestu, tak zdravíme. Já jsem se mu právě chtěl omluvit, že jsem nás musel poslouchat prostě tady x dní. No a třeba právě ta Kungsleden expedice se na to může dost hodit, protože tam máte několik hodin poslechu. No a my jsme právě tu naši expedici zakončovali v Kiruně a byla to vlastně taková docela zajímavá a příjemná zastávka, než jsme vlastně pak pokračovali zpátky na jih do Stockholmu. Takže jsem velmi rád, že si o tom popovídáme a možná pokud nemáte třeba nápad na to, kam zajet na jaře a ještě si užít trošku zimy, tak si myslím, že dnešní povídání o Kiruně a vlastně o okolí, o švédském Laponsku může být velice inspirativní. Ano, já rozhodně doporučuji, protože sever Švédska mám hodně rád a jestli máte rádi taky zimu jako já, tak v Kiruně si rozhodně můžete užít ještě mnohem díl než u nás v Česku. Abychom vás teda trošku navnadili, co vás v té dnešní epizodě čeká, tak se budeme bavit právě o Kiruně, o tom, co se dá dělat v jejím okolí, jestli se tam dá něco podniknout jak v létě, tak v zimě. A je to právě výjimečné město, protože možná jste o tom někdy slyšeli, ale to město se celý stěhuje kvůli určitým věcem, takže o tom si taky trošku popovídáme. No a v poslední části podcastu se pobavíme i o unikátním ice hotelu, neboli ledovém hotelu, který je nedaleko Kiruny a je to fakt úplně naprosto boží věc a jsem do dneška z toho odvařenej. Ne, spíš zmrzlej. Nebo zmrzlej. No. A taky přidáme tip na docela unikátní lyžování, které můžete provádět takhle na severu i v létě. Takže než se do toho vrhneme, tak přátelé, nezapomeňte odebírat všechny věcičky, co máme na Instači, na TikToku, Facebooku, YouTube a všech tady těch platformách a taky se nezapomeňte podívat na naši webovou stránku obzvlášť.cz, kde píšeme blog a bude tam vlastně i nějaké povídání i o Kiruně. Ano, ano. Tak jo, vrhneme se na to. Pojďme si říct vůbec, kde Kiruna je, co to je, jak je velká a takový ty klasický fakta, aby jsme lidi trošku vtáhli do děje. Takže Kirunu najdete 145 km severně od polárního kruhu, takže už je hodně na severu. A právě kvůli tomu tam je dlouhý polární den a polární noc. Takže vlastně ideální místo na to pozorovat tam polární záři, anebo si také užít i půlnoční slunce. K tomu se taky vztahuje samozřejmě podnebí, že jo? Nemůžeme očekávat úplná vedra takhle v Kiruně. A našel jsem, že
průměrná teplota v lednu je minus 12,4 stupňů, takže je tam docela kosa, ale možná na druhou stranu překvapí, že v létě tam je docela teplo. Průměrná teplota je 18,5 stupňů, takže není tam úplná kosa. Náhodou si tam můžete užít docela příjemný léto a vzhledem k tomu, že máte vlastně 24 hodin sluníčko, tak je to docela fajn tohle zažít. To je za mě úplně optimální teplota, 18,5 stupňů. Stěhuju se do Kirunu, kupuju si tam barák. Teďka jsou určitě levný a všechno se tam staví nový. To je pravda, teďka jak to stěhuju, tak je to docela ideální investiční doba, protože když se podíváte, vygooglíte si něco trošku o Rovaniemi, což je vlastně taková konkurence Kiruny ve Finsku, kam se jezdí hodně navštívit vesničku, kde vlastně sídlí Santa Claus. No a tam je to úplně přeturistovaný extrémně. A přitom Kiruna je podle mě jako mnohem zajímavější právě i kvůli tomu, že tam nedaleko jsou hory, Abisko, Norsko. A je tam podle mě toho mnohem víc k vidění než ve Finsku. A zatím tam jezdí ještě málo turistů, takže teďka je dobrá doba udělat. Pokud máte nějakou švédskou korunu na svým účtu a nevíte, co s ní udělat, tak kupte bejvák v Kiruně. Kdybych měl pár korun navíc, tak to rozhodně udělám. No, co se týče jako nějaké velikosti Kiruny, tak žije tam zhruba 23 000 lidí a většina z nich je tradičních sámů. Ano, buď to jsou sámové, anebo jsou tam přistěhovalci z celého Švédska, kteří tam jedou pracovat právě do místního dolu, kvůli kterému se celé město musí přestěhovat. Taky, co je docela zajímavý, takže toto město, který je vlastně hlavním městem toho švédského Laponska, tak víš, podle čeho je pojmenovaný? Tyjo, tak to nevím. Tak to já ti to řeknu, protože to navazuje právě na nějaký věci z toho našeho povídání z Kungsledenu, ale že ten název Kiruna, takže pochází právě ze sámštiny a to slovo je Giron. Aha. A víš, co znamená Giron? Pověz mi to. Je to jméno toho bílého ptáka, té slepice, co tam furt lítá v těch horách, ten bělokur. Aha. A právě, že i ta hora, která je u Kiruny, kde se i těží ta železná ruda, takže má právě tvar takovej, že připomíná toho ptáka, tak proto je to vlastně Kiruna znamená sněžná slepice. Hustý. No oni je mají dokonce i ve znaku vlastně města, jo. Takže oni tam toho ptáka mají hodně rádi. A co bylo vtipný, když jsem fotil svatbu v Abisku, tak oni dokonce dali dárek jakoby tomu páru, který se tam vzal, tak dostali taky na památku tady toho ptáka vyřezávanýho ze dřeva. Hustý. Takže hezký ptáček. Hele, budeme se ještě bavit o tom, co se dá dělat v Kiruně i v okolí Kiruny, ale právě tím, že jsme zmínili tu polární záři a půlnoční slunce, tak jsem si říkal, že by bylo dobrý taky lidem říct, jako když za tady těma jevama nebo přírodníma úkazama cestovat. Takže co se týče polární záře, kde je tam nejlepší vlastně cestovat? Polární září můžete vidět vlastně od září do března, což je vlastně dlouhá doba, že jo, kdy můžete vidět polární září. Důležitý je prostě, aby byla tmavá obloha. A potom druhý předpoklad je, abyste vlastně byli venku, abyste tu polární záři viděli, aby nebyly mraky. A když sečteme tady tyhle dvě veličiny dohromady, tak z toho vychází nejlíp právě září a březen, protože v tuhle dobu sice máte trošku kratší den a kratší noc, je zhruba těch 12 hodin, že jo, od rovnodennosti, ale máte rozhodně větší výhodu oproti třeba prosinci nebo lednu a to je v tom, že tam není extrémní kosa, takže prostě když budete koukat na tu polární zář, tak venku vydržíte díl i bývá vlastně trošku lepší počasí, než takhle přímo v tu nejkrutější zimu, takže bych doporučil na sledování polární záře takhle právě buď na podzim, anebo potom spíš ke konci zimy. No ještě si zapomněl na jednu veličinu a to je světelné znečištění, ale jelikož to Laponsko je taková děura, nic tam není, tak toho se tam moc nemusíte obávat, jakože by tam byly nějaký mega reflektory a mega světlo na obzoru, krom teda té polární záře. Jako Kiruna trošku světelné znečištění má, ale když sebou máte auto, tak můžete prostě vyjet pár kilometrů mimo město a budete mít totálně tmavou oblohu. No když to na druhou stranu v létě, tam se můžete setkat s tím jevem toho půlnočního slunce, tak tam je potřeba k tomu něco extra, nebo prostě jenom když tam budeš, tak to zažiješ? Prostě když přijdeš, tak to uvidíš. Musíš vylízt na nějaký kopec, protože samozřejmě to sluníčko je jenom tak jako lehce za horizontem, takže ten západ slunka, jakoby, který je úplně na severu, musí být níž, než stojíš ty, takže ideálně být na nějaké hoře, ale potom se dá vlastně vidět takhle půlnoční sluníčko od půlky května až do půlky července.
Hustý. To je jedna z věcí, které chci zažít. A proč bych se do Kiruny třeba chtěl vrátit, nebo tam někam na sever? No je to rozhodně hodně zajímavý, protože to vlastně vidíš jakoby západ slunka, který trvá třeba 3 hodiny v kuse. Je to mega pěkný. Jo, proto tam jezdí rádi fotografové tam fotit ty nejkrásnější obrázky, že? Přesně. Třeba mají tu zlatou hodinku, zlatou 3 hodinku. Jo. OK, jak se ale na sever do Kiruny vůbec dostat? Jardo, ty jsi nám vyprávěl někdy loni na podzim, že jsi dělal takový road trip se ségrou ze Stockholmu právě do Abiska a projížděli jste tak vlastně tu trasu i přes Kirunu. A to je taky docela štreka, že? Jo, ze ségrou se takhle vydali ze Stockholmu, no a je to jako pěkná štreka. Když si přidáte k tomu ještě, že chcete přijet z Česka, tak na to už si musíte vyhradit opravdu dlouhou časovou jednotku. No, já jsem někde koukal, že taková ta jako nejrychlejší cesta, kde se nikdy nezastavuješ, tak trvá zhruba 14 hodin a vychází to hezky, aby se to dobře pamatovalo, na 1234 kilometrů. 1, 2, 3, 4 kilometrů. To je mocný. No a když přidáte ještě cestu do Česka, tak jste minimálně na dvojnásobku. Každopádně, kdybyste si o tomhle chtěli poslechnout, tak zase odkážu na naší předchozí epizodu a byla to epizoda 46, takže to byl nějaký podzimní road trip po Švédsku, takže tam Jarda říkal právě nějaký tipy, co se dá zhlídnout po cestě, když jdete na sever, abyste nemuseli jenom prostě sedět v autě a čekat, až budete konečně v Kiruně a uvidíte toho bělokura. Jo, Švédsko je krásný a rozhodně je tam toho k vidění hodně po cestě. Nejrychlejší varianta, jak se tam dostat, je samozřejmě letecky. Letěl jsi to někdy? Stockholm, Kiruna? Nebo od někud jinut? Jo, letěl jsem několikrát do Kiruny, ale radši jezdím vlakem, protože ten je takovej zajímavější. A tam je docela malinká ty letiště, ne? V té Kiruně. Jakože moc letů tam zase úplně nelítá. No, jako to taky, když jsem porovnával právě s finským konkurentem Rovaniemi, tak to je fakt jako docela už velký letiště a lítá se tam z celého světa. Tak Kiruna, ta zatím má těchto docela málo, no. Jakože lítá se tam jako samozřejmě hodně ze Stockholmu, ale jinak tam těchto je jenom pár, myslím, z Kodaně, něco z Paříže a Düsseldorfu, ale není tam to zase tak moc. Zatím, podle mě tak, zatím. Jasně, však až to expanduje, nová Kiruna udělá díru do světa. Doufám, že ten důl neudělá díru do světa. Ten už udělá dost. No, ale je to samozřejmě nejrychlejší varianta, protože ten let trvá něco málo přes 1,5 hodiny. Takže oproti vlaku nebo autu, kde to trvá těch 14-15 hodin, je to docela fičák. A tak je to samozřejmě trošku dražší. To jo. I když vlastně když za chvíli se začneme bavit o tom vlaku a ono tam si taky můžete trošku uletět s tou cenovkou. No, jako ten vlak na sever taky není úplně levný, když si chcete pospat pěkně, pohodlně právě na jednom z lehátek, protože tam je samozřejmě lehátkový vůz. Takže to máme rádi, i to by se líbil, myslí výlet takhle na sever, jak jsme jeli vlakem, ne? No rozhodně, já zbožňuji cestovat vlakem a tam v tom našem dobytčáku, ve kterým jsme spali, tak to bylo sakra zajímavý. Jo, jako je to mocný. No a ta jízdenka vlastně, když si takhle koupíte lůžkový vůz, tak stojí něco okolo 1000 seků nebo 1500, záleží, jak dopředu si to místo koupíte. No, ale taky to můžete udělat hodně jakoby old school a hodně low cost a můžete jet bez lůžáku, můžete prostě jenom sedět na sedačce, což teda nedoporučuju, to jsem taky zažil a je to nic moc. Aha. No a to stojí jako třeba 300 seků, takže nějakých 30 euro, 700 800 českých korun a můžete se dopravit až takhle na sever. Takový megatrip, no. Jezdí tam vlastně takový ten hlavní přímý noční vlak, to je N94, který vyjíždí ze Stockholmu právě někdy v 6 hodin večer a pak jste v Kiruně někdy v 9, v 10 ráno. Měli jsme tehdy zpoždění? Myslím, že vlastně na cestě tam i zpátky jsme měli zpoždění, že nějakou hodinku. Jo, něco málo, ale to dopadlo ještě dobře. Bohužel občas se stane, když je nějaký špatný počasí, když je nějaká vádnice nebo něco, tak se může stát, že ten vlak jako přijde třeba o den později nebo něco. Takže jestli máte nějaký jako tight schedule, jestli musíte být někde přímo v práci prostě na nějaký důležitý meeting nebo stihnout nějaký let, tak na to si dávejte pozor a doporučujeme radši tam mít nějakou rezervu. Ideálně je to třeba spojit ještě s prohlídkou Stockholmu, tam si nechat den, 2 a odletět potom ještě o kousek později, kdyby náhodou, může se to stát. Tam je vlastně ještě ta věc, že vlastně tady tahle trať, která vede mezi Luleå do Kiruny přes Abisko až vlastně do norského Narviku,
tak ona je nějakým způsobem zaplacená, provozována a používána dost právě na přesun té železné rudy z těch dolů v Kiruně. A ty vlaky mají tam přednost, že ono se tam moc těm těžařským společnostím nelíbí, že tam jezdí vlaky, který vozí lidi a zbytečně blokují tu železnici, protože ona je jenom vlastně jednokolejka, že jo, ona, tam nejsou jakoby dva směry, takže oni si musí ty vlaky dávat přednosti. Jako jo, ale na druhou stranu těch vlaků tady jde fakt pár, jako 2-3 za den, takže jako mohli bys tam trošku nějak domluvit, aby tam, aby tam mohli přijet i jako normální lidi, nejen těžaři. No, ale určitě to fakt, jak si říkal Jardo, tak kupujte ten vlak dostatečně dopředu. Jsem se teďka jenom před natáčením díval, nakolik třeba vyjde nejlevnější jízdenka Stockholm-Kiruna, třeba za měsíc, kdybych chtěl jet, a i na tu sedačkovou už je to nějakých 700 švédských korun, takže to je nějakých 1500 a i víc dokonce. Fakt je to dobrý kopy dopředu, no. Teďka my tam vlastně pojedeme znovu na Kungsleden, tam povedu 12 turistů, takže bude taková nová expedice. No a teďka jeden si přihlásil jako na poslední chvilku, protože odjíždíme za 2 týdny, no a ten si zaplatil přes 2000 seků už za spaní, takže může to vylézt docela vysoko ty ceny. Jakože fakt jsem se díval, že aj o 100% dražší. A kdybyste chtěli mít sakra luxus a mít tam nějaký, protože normálně tam spíte vlastně v kupéčkách, které jsou přes den jako kupéčko pro 6 míst a pak se vlastně tam poskládají ty postele, takže tam spíte, říkám v takovým dobytčáku, ale kdybyste chtěli mít pěkný jako takovej svůj vlakový pokojíček, tak vás to může vyjít klidně až k někam jako vyšším tisícovkám seků, jakože třeba 9000 seků a tady takový třeba první třída. Úplně bez problému. Jo? Ale zase to užijete asi. Můžete si koupit i privátní, takhle pro 2 tam mají prostě hezký kupéčko. To jsme si taky jednou koupili z Joanne, protože to bylo... Pan je luxus, pán. No, protože on to paradoxně bylo levnější, než to koupit v těch obyčejných, protože prostě ty ceny už vystřelí hrozně vysoko, my jsme to koupili na poslední chvilku, protože jsme jeli jednou takhle na bruslení, takhle na sever, protože byly úplně perfektní podmínky, takže ze dne na den prostě jsme si takhle koupili jízdenky. No a vyšlo to levnějc, asi o pár stovek, i tak to bylo hrozně drahý, ale tak jsme to vyzkoušeli a má to takhle pohodlí v tom, že tam nemáte prostě jiný turisty, no. To je ale asi tak jediný, nějak postel je stejná. OK, já myslím, že tam máš prostě už jako luxusní nějaký ubytování, přijdou ti s obědem, s večeří, se snídaní. Bohužel, takhle daleko to ještě není. Přece jenom ty vlaky jsou jako docela dost starý. Jakože, když to porovnáš třeba, když jsem takhle jel v Číně v nočním vlaku, tak to byla trochu jiná liga. Tam to bylo docela pohodlný. No pojďme se, Jardo, pobavit teda trošku o Kiruně jako městu. To město vlastně žije z celé těžby od nějakého roku 1900, kdy se tam opravdu začala těžit ta železná ruda a říká se, že ta železná ruda, která se tam těží v té oblasti, je vlastně nejkvalitnější na celém světě, proto se vyváží vlastně do celého světa. Jo. A jinak vlastně by tam nic nebylo. To je tak nehostinné místo. Nebo jako teďka se změnou klimatu už to tam začíná být trošku lepší, protože ty mrazy jsou tam jako nižší a nižší. Dokonce letos jsem četl několik článků, že bylo několikrát nad nulou, což nebývalo nikdy normální, že prostě teplota vyleze nad bod mrazu takhle přes zimu, takže letos se to už několikrát stalo. A je tam určitě jako menší zima, a je to tam trošku už lepší to místo na žití, ale kdyby tam nebyl ten důl, tak by tam byly asi jenom pár sámských minivesniček a to je všechno. Já jsem někde četl, že vlastně s celou tou revitalizací toho nového města, té nové Kiruny, takže se snaží trošku tam jako dělat něco jiného, než aby se soustředili a zaměřovali jenom na tu těžbu, protože tam se počítá s tím, že se tam bude těžit třeba do roku 2100 a pak dojde ta železná ruda, tak aby to město prostě neumřelo, takže je tam univerzita, prostě rozvíjí se tam další projekty a myslím si, že hlavně ten turismus to tam taky drží nad vodou. Jo, rozhodně. Já Kiruně mega fandím. Než se začneme bavit právě o tom stěhování, tak ty jsi byl ještě ve staré Kiruně, než se začala celá stěhovat? Nebo než se začala o tom vůbec mluvit? No, já jsem byl vlastně poprvé v roce 2013, kdy se ještě nevědělo o tom, že město se bude stěhovat, takže já jsem ještě zažil takovou tu rizí Kirunu. A to bylo taky mimochodem zajímavý, já jsem tam byl v nejtemnější dobu z celého roku, takže já jsem tam byl vlastně 21. prosince, kdy je nejkratší den a to je taky docela zajímavý, že si moc posluchačů asi nedokáže představit, jak takhle vypadá takhle polární noc.
A je to docela zajímavý v tom, že ona tam vlastně není tma celý den. Ono totiž, i když vlastně sluníčko... Furt je šero jenom. Ono vlastně sluníčko není vůbec vidět, ale když se vyjasní, tak zhruba od nějaké 10:30 do 2 odpoledne je vlastně dobře vidět, protože ono to sluníčko je jenom těsně za horizontem, takže je to vlastně jakoby, když zapadne slunko jako u nás, tak přesně v ten moment, kdy zapadne, tak pořád prostě normálně všechno vidíš, můžeš mít červánky třeba, takže můžeš mít i jako hodně pěknou oblohu. Tomu se říká Blue Hour. Ano, správně, to je docela dobrý terminus technicus na to popsání. No a vzhledem k tomu, že tam prostě bývá sníh, tady v tu dobu, to je jako garance, to se asi nikdy v historii ještě nestalo, že by tam na Vánoce nebyl sníh, tak ten sníh to jako ještě osvětlí, tak je to docela na pohodu. Problém trošku je, když je zataženo. No. Když je zataženo, když je třeba mlha, tak to jako fakt moc světla tam není. No. Takže pro některé to může působit lehce depresivně třeba? Jo, jako na žití to asi úplně není ideální, ale jako turista je to docela zajímavý vidět. A to město jako takový bylo hezký? Nebo to bylo v úvozovkách jenom, víš co, představuji si Havířov, město, který bylo vybudované pro dělníky a pro horníky, aby tam mohli bydlet a dojíždět fárat do dolů. Jako rozhodně Kiruna je hezčí než Havířov. To jako 100%. Tam je strašně zajímavý kostel. Podle mě to je jeden z nejhezčích kostelů vůbec v celém Švédsku. Takový prostě velký dřevěný kostel. Uvnitř taková jako unikátní architektura. Takže třeba ten se mi fakt jako líbí a ten tam si vždycky do něho jdu podívat. Teďka mimochodem se má stěhovat přímo v roce 2025. Se má přestěhovat i tady ten monumentální kostel, tak jsem docela zvědavý, jak jim to půjde. Doufám, že ho nerozboří po cestě. On je to, myslím, největší dřevěný kostel na světě. Tomu bych věřil. No a jinak jsou tam právě taky pěkný útulný domečky, právě taky dřevěný, taky typický švédský prostě. Když chceš vidět hezký dřevěný domečky, tak se běž podívat do Kiruny. A je tam pár takových staveb, které jsou méně pohledný, ale ani jedno bych nepřirovnal k Havířovu teda. No ty jsi to teda ale asi akorát krásně stihnul, pokud říkáš, že jsi tam byl v roce 2013, protože právě v roce 2014 někdo řekl, hele, ten důl, už to trošku jako začínáme fárat až moc pod to město a taky se prostě tam začaly třeba praskat silnice, některé domy nebo jako zdi v domech právě, protože to trpělo tou těžbou a ta společnost, která tam provozuje ten důl, ten LKAB, budeme tomu říkat LKAB, tak řekli, hele, tak co kdybychom celé to město posunuli, protože to, co tady vytěžíme, tak je daleko vzácnější a my celý tady to podsunutí vlastně zaplatíme, ale pořád na tom vyděláme, protože já vím, že jsem tam se koukal na nějaký ty čísla, kolik to bude stát a pro tu společnost je to zhruba jenom jako roční obrat, jako co mají, takže prostě je to mega investice, která se jim ale furt vyplatí, protože ta ruda je opravdu tak kvalitní a tak drahá, že se to vyplatí, no. To je hustý, no. Jako během roku prostě na to vydělají zpátky za přesun 3000 domů, to je prostě úlet. Oni to stěhují vlastně někam 3 kilometry východně, takže teďka je stará Kiruna, ve které jsme ještě byli loni a už půlka toho města bylo prostě po demolici, nebo se teprve připravovala demolice, půlka té staré Kiruny ještě tak nějak fungovala, ale už se tam právě staví ta nová Kiruna, ta první věc, která se tam postavila, tak byla ta nová radnice a k těm se tam už posunul z té staré Kiruny taková věž, nebo takový hodiny, nebo orloj, nebo co to je? Jo, takový hezký orloj a ten už je přestěhovaný právě, no. No a kolem té radnice, já jsem teda viděla i nějaký fotky, teďka, když jsem si dělal ještě rešerši, jak to vypadalo, když tam stála jenom ta radnice, takový kulatý prostě barák uprostřed ničeho, ale už loni, když jsme tam byli, tak tam vlastně kolem toho byly ty nákupáky, nějaký ofisy a vlastně to tam vypadalo jako moderní centrum města, takže vlastně ty plány jsou, aby se tam vlastně postavily školy, úřady, nemocnice, nějaký z těch starých domečků plus ten kostel, prostě něco, co má nějakou historickou hodnotu, tak se opravdu jako těma nejsofistikovanějšíma způsobama přesouvá z té staré Kiruny do té nové a třeba ten kostel bude jako celý rozmontovaný a vlastně přesunutý a postavený na nějakým novým místě v té nové Kiruně, což je fakt úlet. Je to hodně hustý. No taky bylo docela zajímavé, když jsme vlastně spali s Ríšou v Kiruně po našem Kungsledenu, tak my jsme spali v hostýlku, nebo v takém hotýlku malým, který se jmenuje Spis a to byla poslední budova, která ještě byla na hranici před tím, co se zbourává zrovna v ten moment. Takže z našeho okýnka jsme viděli prostě plot
a za ním už prostě byla demolice prostě a tam bylo prostě taky ghost town, prostě totální. A my mega. jsme byli poslední domeček ještě před tou hranicí, který ještě byl ušetřený a ještě tam může stát nějaký rok, 2 navíc a za chvilku taky už se bude loučit se životem. Bude babaj. A byl to dobrý hostel, takže kdybyste tam byli a ještě jste to stihli, to je vlastně hned tam u autobusové zastávky nebo takového nádražíčka. A byl vlastně fajn, levnej, dobrá snídaně. Mohli jste tam dát dobrý pivko, mega sauna. Jo, jako docela mocný ubytko. Když jsme tam trošku dělali ostudu, ale to nevadí, o tom nikomu nebudeme říkat. Já jsem chtěl ještě ale zmínit, že kdybyste byli v té Nové Kiruně, tak ten nejdůležitější obchod ze všech už tam samozřejmě je taky vybudovaný a to je Systembolaget, kde můžete koupit veškerý dobrý alkohol, švédský pivečka. Ale měli jsme tam i skvělou švédskou whisky a do dneška snívám. Měl takový hruškový nádech. Já to mám někde i tu flaštičku. Počkej, zatím něco říkej, já se podívám, jak se jmenovala ta whisky, ať můžu něco doporučit. Jo, jako nakoupili jsme hodně velký dobroty takhle v Systembolagetu a to, jak když říkal, že jsme tam udělali trošku ostudu, tak to vůbec nebude kvůli tomu, že jsme právě udělali velký nákup v Systembolagetu. OK, teď jsem vůbec neslyšel, co jsi říkal, ale já jsem tady našel tu flaštičku a je to single malt z bourbonového sudu a jmenovala se Mac. Mně se strašně líbilo, že ji tam prodávali v tom Systembolagetu v takové plastové lahvičce, ale byla fakt jako skvělá, fakt měla takový jako hruškový tóny. Nenakuřovaná, 40%. Aha, tak proto se nám tak dobře saunilo tam. Jo, byla to dobrota. No, hele, tak mě zajímá, jako kam se posune ta Kiruna. Tak to já vím, jako... ona se posune právě ty 3 kilometry na východ. No. O bohu, jestli se třeba za 100 let nebude posouvat ještě někam jinam. Zase dál. Snad to spočítali dobře. No. Ale že fakt jako chci, aby to bylo prostě elegantní turistický centrum a aby to nebylo prostě jenom prostě švédský Havířov. Ne, jako to centrum už je teďka fakt hodně hezký a Kiruna bude mocná. Ale to se uvidí až za pár let, jak bude Kiruna vypadat. Takže teďka, když tam přijdete, tak to možná může být takový trošku smutný, trošku omezený. Rozhodně si negooglete nic na Google mapách a takový, protože vás to taky může zavíst, jakože hledáte třeba restauraci, na co my jsme se tam jako spálili, myslím 2krát, když jsme tam hledali něco, kde se najíme a vás to zavede k nějaké restauraci a ta restaurace už je zbořená, nebo něco takového. Takže možná se rád zeptat nějakých místňáků, kde se dá jít najíst a co je otevřený a co ještě existuje fyzicky. Jo. A nebo jet do té nové části, kde máte jistotu, že tam něco bude už otevřenýho. No a mimochodem, když už se bavíme právě o tom jídle a o místních pochoutkách, co tam můžete ochutnat, tak bychom toho chtěli využít a vyhlásit naši pravidelnou rubriku Otázka za korunu. Ano, přátelé, v dnešní otázce za korunu se ptáme na lehce gastronomickou otázku. My s Jardou, když jsme vlastně čekali na vlak z Kiruny do Stockholmu, tak ten vlak měl zpoždění, měli jsme strašný hlad, no a jediný, co se dalo v okolí naprosto opuštěného kirunského nádraží udělat, tak bylo objednat si pizzu. A oni tam mají speciální pizzu, která se jmenuje právě podle té společnosti těžařské LCAP a ta pizza se vyznačuje tím, že má na sobě jednu velice speciální ingredienci. Takže naše otázka zní, jaká je tato speciální ingredience na pizze LCAP v Kiruně? Ano, a kdo správně odpoví, tak vyhrává do naší celoroční soutěže o hodnotné ceny 1 sek. Takže nezapomeňte, 1 sek je víc než 1 koruna, takže tady je takovej trošku jako bonus. Každopádně vaše odpovědi nám můžete zasílat na náš e-mail podcast@obzvlášť.cz anebo můžete jít právě na náš web obzvlášť.cz, kde je i takový krátký formulář, kam můžete napsat svou správnou odpověď. Ano, těšíme se na výsledky a jsme zvědaví, kdo se vyšvihne do čela naší celoroční soutěže. OK, Jardo, když jsem říkal, že vlastně v Kiruně probíhá ta transition, tak je ale spousta věcí, co se dá dělat v okolí. Samozřejmě říkali jsme, že můžete kdekoliv pozorovat polární záři nebo půlnoční slunce, to je jasný. Ale co dalšího se tam dá dělat? Tak když jsme se bavili o tom dolu, tak možná to můžeme zmínit jako první. Samozřejmě tam nabízí prohlídky,
tak je to docela zajímavý v tom, že dostanete prostě helmu a budete vypadat jako horník a můžete se jít podívat do těch štol, takže docela to je zajímavý. Akorát samozřejmě vás nevemou úplně tam, kde se jako zrovna těží, oni tam mají takovou jednu tu štolu, kde vás vemou, ukážou vám ty obrovské mašiny, které tam makají a jako je to docela zajímavý. Prý až půl kilometru do podzemí se dostaneš. Jo. Hustý. Takže to je docela drsný. Ta prohlídka tam trvá zhruba 3 hodiny, nějakých 500 seků, takže doporučil bys to za tady takovýhle peníze i za takovou dobu, co tam strávíš někde ve tmě, i když vlastně, když tam seš v zimě, tak buď seš ve tmě venku, anebo uvnitř, tak je to vlastně jedno, že? Přesně. Jako já nejsem úplně muzejní typ, takže když bych byl v Kiruně jako jednou a kdyby bylo dobrý počasí a všechno, tak bych radši upřednostil všechny aktivity, které můžete provozovat venku. Ale jestli máte čas navíc, nebo třeba jestli je špatný počasí a navíc, jestli máte rádi muzea nebo prostě takovýhle unikátní věci, tak rozhodně ta prohlídka stojí za to, protože se dozvíte všechno o tom dolu, všechno o tom, jak se přemísťuje to město, takže jako rozhodně to je zajímavý. Co se týče těch venkovních aktivit, tak krom nějakých procházek a takhle, tak si tam můžete objednat třeba výlety se psím spřežením nebo nějaký výlety na skútru, sněžným skútru, což je samozřejmě tam velmi oblíbený. A nebo si vlastně můžete popojet kousíček do toho Abiska. Je to zhruba hodinka vlakem. A co můžete dělat v Abisku, tak to si můžete taky poslechnout v naší epizodě o Kungsleden, kde jsme se o tom docela rozpovídali. Mimochodem s tím skutrem to ještě taky můžeme dát tip, že to je taky dobrý zajet ještě mimo Kirunu, kde to budete mít trošku zajímavější a můžete dojet do Nikaluokty, kde vlastně taky náš výlet jsme zakončili celý Kungsleden a tam se může jedno dvoudenní trip takhle právě do těch švédských hor a můžete se podívat i na nejvyšší horu Švédska Kebnekaise. Takže tam bych doporučil určitě jet na skútru. No, vlastně dojedete zhruba hodinku autem nebo busem tady do té sámské osady Nikaluokty a pak je to nějakých 20 kilometrů na tom skútru, než dojedete do té horské stanice Fjällstation. Říkám to dobře, pamatuju si to dobře? Správně. Flawless Swedish pronunciation. No a tam třeba se můžete projít po okolí, nebo tam jenom tak chillovat, protože je to vlastně jako regulérní hotel, nebo se vydat na tu Kebnekaise, 2096 metrů, a nebo pokud máte dost lováčů, tak si taky můžete objednat heliskiing. To taky, no. To my úplně nedoporučujeme, protože to je taková aktivita, kde si to všechno užijete bez vydání jakékoliv energie, takže radši pěkně na ski Alpy si to vyšlápnout sám. Ale... Nevydáte žádnou energii, ale vydáte všechny svoje úspory životní. To jo, no. Ale je to tam jako dost populární. Potkali jsme tam Brity, Američany a prostě lidi z celého světa, kteří mají rádi heliskiing, protože to je jako jedna z top oblastí na světě na tohle, takže jo. Na to se tam hodně jezdí. No a když už budete v té Nikaluoktě, tak tam se taky můžete dozvědět něco o sámské kultuře, protože vlastně tam provozují sámové. Je tam mimochodem asi nejhezčí obchod takhle se sámskýma věcma a vlastně s takovou severošvédskou tematikou. Takže kdybyste si chtěli koupit nějaký suvenýr, tak v Nikaluoktě mají nejlepší shop. Dobrý tip. No a samozřejmě nezapomeňte, když budete tam v té oblasti a je tam taková zima, tak co je vyhlášený, tak samozřejmě sauny, takže si užijte nějakou saunu pořádnou. Nejlepší saunu jsem zažil asi v Abisku, tam mají takovou docela mocnou. Akorát musí být trošku víc, protože se dá buknout jenom jako celá a tam se vleze asi 10 lidí, takže dobrý mi nějakou větší skupinu. No a nebo přímo na Kungsleden, to už o tom zase taky tam už povídali, že tam jsou mega mocný sauny v těch chatičkách po cestě. No a když jsme se bavili o tom lyžování, tak to je zhruba oblast, kde jsou ty nejsevernější lyžařský střediska, takže se dá třeba i dokonce v té Kiruně je tam vlastně vlek na jedné té hoře nad Kirunou, takže si tam můžete jít trošku zalyžovat. Ale v Kiruně je spíš takový jako malý kopeček, tam si zalyžujou spíš jako začátečníci, ale kdybyste chtěli pořádný lyžování, tak když byste jeli vlakem ještě kousek dál do vesničky Björkliden nebo Riksgränsen, což je vlastně vesnice přímo na hranici. Riksgränsen švédsky znamená vlastně říšská hranice. Tak když byste dojeli do těchto dvou vesniček, tak tam je vlastně docela mocný lyžařský středisko
A jak jsem na začátku vás chtěl nalákat trošku na takovou unikátnost, že si můžete zalyžovat takhle v létě, tak v Riksgränsenu je opravdu hodně sněhu a dost často zůstává i do léta. A když sníh je, což se stává, tak řekl bych tak třeba ze 70% všech zim, tak si můžete zalyžovat přesně na rovnodennost, neboli švédský midsummer, tak si můžete užít lyžovačku při půlnočním slunci. To je taky takové jako úplně nevšední věc, co bys mohl třeba jako zažít, že? Třeba v Čechách a tak. Je to mocný. Akorát si dávejte pozor, jestli tam takhle pojedete, protože je tam jeden týpek, štamgast v místní hospůdce, který háže všem do piva takový švédský kokino, jmenuje se to Dammsugare, v překladu vysavač. Je to taková zeleno-čokoládová cukrovinka s marcipánem a říká, tady u nás v Riksgränsenu se pivo pije jenom tady s tím vysavačem, takže dobrou chuť. OK, dobrý tip, takhle na závěr. No. No a vlastně, jak jsi říkal, je to na hranicích s Norskem, takže pak, kdybyste třeba dělali jako nějaký okruh, že jste v Kiruně jenom zastavíte, pak jedete na to Abisko a pokračovali byste dál tím vlakem, tak můžete jet vlastně až do toho Narviku a pak to třeba spojit s nějakým výletem na Lofoty. Jestli máte víc času, rozhodně zajďte i do Norska, protože, jak vždycky říkám, Švédsko hezký a Norsko ještě o level výš, takže ty Lofoty jsou přece ještě trošku hezčí než švédský Laponsko. Takže to byly takový ty menší věci, co se dají dělat v Kiruně, nebo jak si vyplnit čas, když byste tam cestovali. Ale schválně jsme vynechali jednu další atrakci, která tam je, která je velice populární, velice zajímavá. A to je právě ten ledový hotel, neboli Ice Hotel v nedaleké vesničce Jukkasjärvi. Ice Hotel je mega mocnej, každý rok se postaví znovu, takže je unikátní. Pozve se tam každoročně spousta artistů z celého světa. Každý může vyzdobit pokoj podle své chuti a podle svých nápadů, takže každý rok můžete vidět něco úplně nového a stojí to fakt za to. Co jsi říkal ty na návštěvu Ice Hotelu? Hej, strašně zajímavý, takový jako megalomanský, zároveň je to takový strašně komorní. Mega je to zážitek. Jako, ano, je to trošku dražší a teďka se bavím jenom o tom, jako, že se tam jdete jenom podívat, vůbec se nebavím o těch cenách za ty pokoje, kdybyste se tam chtěli ubytovat, ale říkal jsem si, hele, když tady člověk je, tak je to asi něco, co potřebuje vidět, když je to tak unikátní vlastně. Jo, vstup stál nějakých 385 seků, takže jenom za to, že se podíváte vlastně do toho Ice Hotelu, si zaplatíte skoro 1000 na český, ale fakt je to pecka, protože se můžete podívat do všech těch komnat, do všech těch pokojíčků, kde si zbohatlíci koupí i prostě nocleh. To stojí nějakých 2500 švédských zhruba. No, to začíná jenom na těch standardních pokojích. No. Když chcete nějaký větší od toho nejslavnějšího umělce, který tam vyzdobil, tak ten vyjde ještě dráž. No a taky, kdybyste chtěli mít třeba nějakou unikátní svatbu, kdybyste chtěli zažít něco originálního, tak se můžete v Ice Hotelu i oddat, protože tam mají speciální jakoby kostelíček, takovou komnatu. Ledovou kapli. A tam se normálně oddává. Ne, je to fakt jako úlet. Určitě bych doporučil tam jezdit spíš v těch zimních měsících, protože on už teďka ten hotel funguje i přes léto, ale vlastně v té zimě tam máte všechny tady ty instalace od těch umělců. Jo, takže vlastně proto je to vstupný i trošku dražší než v létě, ale taky tam vidíte toho daleko víc. Mm-hmm. Ta letní část je vlastně mnohem menší, protože ta je zakonzervovaná, aby nerozmrzla, že jo? Ona je vlastně uvnitř stavby, takže zvenku vypadají jako nudně, protože to vypadá jako dům, víceméně. Mm-hmm. Ta zimní část je mnohem zajímavější, protože to je prostě jaký jakoby obří iglu, který je postavený z obřích prostě kvádrů z ledu a je to fakt jako pěkný. Ale ten hotel už funguje nějakých, kolik říkali? 25 let? Ne, 35 let. A mně se líbí, kolik je tam na to potřeba toho ledu, nebo vlastně toho materiálu, aby se to postavilo. Tak jsem tady našel nějaký čísla, Jardo, tak poslouchej a budeš čubrnit, protože je tam potřeba 30 000 metrů krychlových snajsu. Víš, co je to snajs? A není to sestřenice snusu. Jsem si říkal právě. Tak pověz, co je snajs. Ale snajs je právě něco jako mezi sněhem a ledem, jakože snow, ice, takže dohromady snajs. Takže je to taková nějaká hmota, která se používá vlastně k vymodelování celý toho interiéru a všech těch skulptur a prostě všeho, co tam vidíte. No a kolem 1000 tun ledu je tam taky vlastně použito jako čistýho ledu. Což pro zajímavost
množství toho sněhu, který se tam každoročně použije na výstavbu nebo na ten design toho hotelu, tak by vydalo na 700 milionů sněhových koulí. Tyjo, tak to by byla mega koulovačka. Hej, to bychom se mega skoulovali. Celá planeta by se mohla skoulovat. To jo, no, hustý. No a vlastně opravdu všechno tam je z ledu. Jsou tam i takový malý jako lustry udělaný, že jo, prostě jako šandalíry a tam třeba je taky potřeba prostě tisíce jako malých ledových, ručně broušených ledových krystalků, takže vlastně všechno, co tam vidíte, tak je z ledu. Krom jedné věci, Jardo, pamatuješ si, z čeho jsme si tam dělali mega legraci, když jsme tam byli? Jasný, to se nedá nezapamatovat. Ono je docela vtipný totiž, jak Švédi jsou posedlí různýma normama, tak to platí i u požárních norem v Ice hotelu. A fakt jako jediná věc, která tam není z ledu, tak jsou hasičáky. Takže vy prostě jdete a koukáte, wow, let a tady náhodou. Už jenom jako samozřejmě ten fakt, že jste v hotelu, který je z ledu, že tam asi nemůže nic moc jako chytnout, krom teda vlastně možná těch sobých kožešin, ale prostě všude jsou tam hasičáky. Jak je to mega vtipný. Pokud by vás zajímalo, jak se tam vlastně spí, když si tam objednáte nějaký ten hotelový pokoj, třeba za 7 000 korun na noc, tak vy dostanete prostě arktický spacák a spíte na ledové posteli, na které je hozená jenom vlastně sobí kožešina. A když chcete jít na záchod, tak jdete někam do budovy, kde jsou normální sociálky. Aha. Ale to jsem slyšel, tak je to jako docela mocný zážitek, stojí to za to. No a taky další věci, co tam můžete najít, tak je třeba ledový bar, takže tam můžete přijít do baru, který je kompletně vytesaný v ledu a dají vám váš oblíbený drink, pivo, mají tam nějaký svoje lokální drinčíky, který jsme vlastně, myslím, všechny ochutnali. Jardo, doufám, že pak postneš nějaký fotky z té naší skupinovky. Aha. A vlastně i ta sklenička jako taková je z ledu udělaná. Kdo byl v Ice hotelu a nedal si místní drink, jako by v Ice hotelu nebyl. A ještě vlastně zajímavý to, když jsme mluvili o tom hotelu, že část funguje i v létě, takže vlastně ono to není zas tak dlouho, kdy tady tu permanentní část toho hotelu spustili. Nazývají to jako Ice Hotel 365 dní, jakože 365 dní v roce si to můžete ubytovat. Tak ono to hlavně využívá toho, že když přestane mrznout, někdy prostě na tom jaře, březen, duben, tak aby to všechno neroztálo, tak ale zase na druhou stranu, tím, že je tam to půlnoční slunce, tak máte dostatek slunečního světla na to, aby to vlastně napájelo a udržovalo ten hotel přes solární energii. Takže vlastně ty pokoje jsou vlastně chlazené sluncem. To je wow, to je úplně oxymoron, že? To je zázrak, no? Tak hustí, soběstační Ice hoteláci. Jo, takže je to fakt jako docela cool do té Jukkasjärvi si zajet. Je to nějakých 17 kilometrů od Kiruny, jezdí tam busy, my jsme tam teda, protože nás byla velká skupina, tak jsme tam tehdy jeli taxíkem, takže to vyšlo jako trošku dráž než autobus, ale aspoň jsme tam měli nějakou flexibilitu. A zajímavý vlastně, taky tam jsou ty sámský vesničky, můžete se tam taky projíždět prostě na těch spřeženích, na skútrech podél té řeky Torne, na jejímž břehu stojí tady ten hotel a taky, což jsem se dozvěděl až teďka, strašně mě to štve, že jsem to nevěděl, je tam kosmodrom kousek od toho, že tam prostě lítají rakety a testují tam rakety a vysílají satelity do vesmíru. Fakt hustý, tak to jsem taky nevěděl. Já jsem jenom věděl, že taky tam můžete podívat na soby, protože přímo tam v Jukkasjärvi je sámská vesnička a můžete si tam pohladit soba pěkně, takhle u sám. Takže taky rozhodně, jestli máte rádi zvířátka, tak se podívejte i tam. Jardo, víš, co si hladím já tady teď? Ježišmarja. No kousek soba, kterýho jsem si dovezl přece tam z toho šopíku, protože jsem si koupil takovou podušku ze sobí kůže. Na co zmyslel ty prasáku? Hustý. Pravda, já jsem si tam taky koupil ze soba takovou sedačku nebo takový podprdelník. A ten teďka používám, když jedu na nějaký výlet, třeba na brusle, tak na oběd si vždycky takhle sednu na svoji kožešinku ze soba. A jsem pěkně v teploučku. Tak. Ale taky jsem někde byl, vzal jsem si to do batušku a že jsme si někde jako sedli jenom na sváču a prostě byla zima, led a jako fakt jako námraza a všichni si tam jako nebudeme sedat na tu zmrzlou lavičku nebo na tady ten zmrzlej ten a já jenom jsem si pěkně tu kožešinku na to dal a říkám, ježiši Maria, teploučko. Úplně fakt jako mega to funguje, není to žádný trik, mega to funguje. Jo, to je jako taky hodně velký švédský vynález, to se taky podle mě tak nevidí v jiných zemích. Tady má každý tak jeden nějaký podprdelník. Ne teda ze soba, většinou je to něco z plastu, obyčejnějšího. Něco z dekáče. Aha, přesně. Ale má to tady fakt každý Švéd, takže když jedeš na výlet, tak když to nemáš s sebou, tak jsi jako mega loser. Jardo, ty ale v souvislosti s aktuálním děním ve světě sportu si
dokonce odhalil, že tady z té vesničky, kde je ten Ice Hotel, Jukkasjärvi, takže tam jsou i 2 známé sportovní rodačky. Jsou to velice známé sestry v překladu, to je taky nový hlavolam pro vás, jsou to ostrovní kopce. Když myslíš Hanu a Elvíru Öbergovi, ty slavné švédské biatlonistky? Ano, správně. Když si je přeložíte doslovně, tak jsou to ostrovní kopce. No jenom proč, přišel nám to zajímavý fun fact, protože v době, kdy toto nahráváme, tak jsme zrovna vyhráli stříbrnou medaili ve štafetě na mistrovství světa v biatlonu a bylo to docela mocný, jak ti naši Češi jeli, takže takhle jako gratulace a rozhodně negratulace švédskému týmu, protože ti to pěkně provařili. Jo, no. Spadli, zlomili lyži, potom jim vypadla nábojnice, potom spadli ještě jednou ve finiši, docela vtipný. No a díky tomu máme stříbro. Takže gratulace českému týmu a i krčmářovi. Jo, jako ten, co předjel v posledním okruhu, tak to bylo neskutečné, jak prostě utekl i Beovi a předběhl 20 vteřin před ním prostě toho Němce, jako hodně úlet. Takže tleskáme a přejeme další úspěchy. Gratulujem. No a tady s touto lehce sportovní vložkou bychom dnešní povídání chtěli uzavřít. Ano, tak díky za pokec o městě, které nikdy nespí, anebo naopak pořád spí. Nezapomeňte se rozhodně podívat na naše webové stránky, na naše socky. Jelikož jsem tam dělal i nějaký video v tom Ice Hotelu, tak se můžete rozhodně těšit na nějaký reelsko, který uveřejním na našich sociálních sítích, takže i kdybyste se tam nevydali, tak aspoň takhle se můžete kouknout obrazově, jak zajímavě tam můžou vypadat ty různý pokoje, protože fakt některé věci tam byly. Já si pamatuju jeden pokoj, jak to bylo, že máš hlavu a za ní byla velká skulptura jako ženské s roztaženýma nohama. Jo, ta byla trošku divná. Asi největší bizár, jako co tam bylo. Jo, tak tam bych úplně spadat si nechtěl, to bylo trochu úchylný, ale jinak je to docela zajímavý. Mimochodem, jeden kamarád Slovák tam každoročně zdobí jeden pokoj. Tam tesá? Jmenuje se Lukáš Petko, kdybyste se chtěli podívat na jeho Instagram, tak tam má fotky toho, co on vytvořil takhle v Ice Hotelu, takže docela kuriozitka, že i mám kamaráda, který tam zdobí pokoje. My rozhodně doporučujeme tady výlet na sever Švédska, obecně za polární kruh. Polární zima je moc krásná a když to spojíte právě i s nějakým takovým kulturním zážitkem, právě jako v Kiruně, v Jukkasjärvi, anebo když se zajedete podívat prostě někam do hor, tak je to luxus. Je to mega mocný. Takže přátelé, mějte se krásně, užívejte zimu a začátek jara a u příští epizody se opět uslyšíme. Budeme se těšit. Ahoj. Čau, čau.